Ahoj všem, kdo už byli na mém kurzu zpěvu po mongolsku prvním. Ahoj vám. Já vás bych chtěl pozvat na pokračování na dvojku. Mnoho z vás na dvojku čeká nebo čekalo a v Praze měla být dvakrát, neuskutečnila se. A teď to vypadá, že už bude. A já vám tady říkám, proč na ní přijít. Přijďte na ní, i když jste necvičili. Protože já budu pokračovat a rozvíjet to, v čem jsme začali. Já jsem dlouho tu dvojku nějak pocitově měl jako tak, to je jenom pro ty lidi, co jako cvičí. Teď zjistil jsem, že to blbost, úplně to ruším a budu plynule navazovat na to, co jsme dělali. Takže brániční nádech vám rozšířím o další znalosti, pomůžu vám rozšířit hlas a lépe ho postavit, ukážu vám nějaké další základy i z klasického zpěvu, jak zpěv postavit, hlavně práce s podbříškem. A potom budeme samozřejmě rozvíjet helikvodní techniky, ukážu vám pár nových cvičení a pojedeme ten zpěv o něco díl, takže si přitom tak jako hezky zameditujeme. Takže přijďte, pokud můžete, bude to 30. května v úterý večer v Dharmasale a těšte se, bude to hezký. Já bych ty své kurzy chtěl dělat relativně pravidelně a chtěl bych dělat i větší sérii těch kurzů. Takže pokud vám to nevyjde, tak já rád udělám další a pokud se proto zapálíte a budete chtít kurz častěji, tak klidně co 2 měsíce můžeme dát další kurz. Tak se mějte krásně, užívejte krásné počasí nebo počasí, když bude jakékoliv a zpívejte alespoň 3 minuty denně. Víte, alespoň 3 minuty denně. Tak jo. Mějte se a kdybyste chtěli přijít nebo měli jakoukoliv dotázku, nebo si chtěli na cokoliv zeptat, i ohledně zpěvu nebo dechu, nebojte se mi napsat, zavolat, jsem vám k dispozici. Jo? Takže pokud se chystáte, dejte mi vědět. Mějte se. Ahoj.